Spadneme. Teďka mám fakt ukážu úplně nejlepší. Landing spot, kam fakt. Padne tam legendarka nebo rovnou i mytika, jakože, což je úplně crazy. Já hnedka odjedu s tím autem, protože tady letí týpek. A ta auto taky potřebujete, proto sem letíte, jinak byste mohli letět rovnou na to místo, kam jdete, kam tady si radši vezmu shotgunu. A jdem bomby. Když kam si pustím halbu. No to je jedno. Když půjdete teďka tady takhle sem a teďka tady v klidu si takhle půjdete. Tady na tomhle zrychlíte a pak ještě v vzduchu tady vám spadne, ale úplně buď mytika nebo legendarka a je to úplně crazy jako, protože tohle fakt tím se stává úplně nejlepší. Jeden týpek a jdu pryč. Takže tím vlastně tohle je fakt úplně nejlepší drop, ten drop, co vám může padnout, podle mě i, jako na začátku hry, si myslím. Teďka slyším. Kam můžeš? Kam to bylo jaký NPCčko. Tohle jste neviděl, to byl nejhorší můj aim. No prostě můj aim je nejhorší, takhle vám to řeknu. Co to je za NPCčko? Fakt? Go už. A co je tady tohle? Nějakou zařízení, něco takového. Nějaký chaos. Ok. Když si ho dáme. Můžu asi fajtit. A podle toho, co to je za boss, jestli to je Ice King, tak na to prdím. Ty rukavice nejsou ani moc dobrý, jakože. Tečko, no krásná. Jako nějaký zbraně. Nemesis Argon, no nic, tak to mám fakt. Ne! Já jsem z toho chtěl jít pryč, já jsem plně chlebák. A na co se vzíte si tady tohle nebo tak? Jo, aha, tady je to tak. Dát. Počkat, tohle jako mám. Vrátím zpátky. Nevím, co týpek dělal, ale dalekém písíčko. Spoluvinný. Dat. Prozkoumat závod. Tady tam docela fajtil. Jak jsem to i dobrý. Kolik toho mám.
celou hru tuhle. Teďka jsem zase málem umřel. Má dopad do všeho, ale vždycky většinou umřu. Tak, skvěle, na heal. Kam já měl 20 HP. Replay. Komu ten typek bude hrát dobře, já nechci. Já nechci prostě, nechte mě. Prostě nechci už. Tak já se tady počkám, keričko. To tak pojď fajtit, ne? Kámo, ten má ranky 11, tak to najdu s ním, hej. Sorry, ale fakt jako nechci, když zbývá 6 lidí, umřít. Vůbec neví. To nemá šanci ani healnout. Mapa. Kámo, ne. Buď to mám bulí, anebo tam je, ale jinak nemá šanci. Kámo, yes, týpci oba umřeli.